Luďo, do ligového ročníku jsme vstoupili vítězstvím 2-1 nad Mladou Boleslaví. Jaký byl dnešní zápas? Tak vstoupili jsme do toho celkem dobře. Po poločase jsme vedli 2-0, když jsme vlastně vyřešili dobře dvě akce. Co si pamatuju, tak Boleslav nic moc neměla, ale druhý poločas, nevím čím to je, ale taková naše klasika, že prostě začneme špatně. Jestli nějaký strach o výsledek, ale hned 46. vlastně balón za nás a Škoda trefil břevno a ani nevím, v kolikáté dali na 2-1. Zase Škodák, branka na 2-1, že to vždycky smrdí a pak už to bylo takový neurovnaný a my jsme moc neudrželi balón a šanci, jestli si pamatuju, tak jsme skoro nic neměli, takže hrozně cenný vítězství. Už jsi mluvil o dobře vyřešených golových akcích. U té první si byl ty přesným pasem na Mira Káčera. Viděl jsi ho tam, že se tam nabíhá? Byla to třeba nějaká natrénovaná akce, nebo prostě si viděl, tam běží, tak to tam poslal? No, spíš jsem ho tak periferně viděl, že se tam pohybuje a Mára Suchy se podle mě stáhnul víc do středu k Bogimu a Kačka, nevím, jestli to chtěl zpracovávat a zakončovat sám, ale každopádně to dobře zpracoval, sklepnul Bogimu a ten to skvěle vyřešil. Jak říkáš, Boleslav do toho druhého poločasu vstoupila celkem aktivně, pak i golem. Nepřipomnělo to trošku to utkání s Brestem, ten první čtvrteční zápas? Tak asi možná trošku, jo. Hlavně tím výsledkem, že 2-1, že spíš z tohoto pohledu, ale teďka vlastně my jsme za toho vítězství strašně rádi a pojedeme zabojovat o postup do Jerevanu. To od 19 čeká už teďko ve čtvrtek, je právě důležité, že jsme před ní dokázali v tom ligovém utkání zvítězit. Může to být dobré pro psychiku? Jo, každý vítězství se počítá, je důležitý kor ty první zápasy v té lize, kdy to je ošidný a hraje se hlavně na 3 body, ne moc na krásu, což od nás dneska moc nebylo, že musíme být rádi za ty 3 body a jít zápasy od zápasu. Tak radíme, do ligového ročníku jsme vstoupili vítězstvím 2-1 nad Mladou Boleslaví, vstřelil si gol, tak jaké jsou pozápasové pocity? Tak za gol jsem určitě rád, ale hlavně, že jsme to urvali, protože ten začátek prostě vždycky je těžký a i když to asi nebylo podle představ, jak bychom asi chtěli hrát, tak prostě jsme ty 3 body urvali a na ten začátek soutěže je to strašně důležitý kor doma, takže odpracovaný, každý se vydal, viděli jsme to, že jo, i počasí křeče, takže jsme rádi, že jsme to zvládli a urvali jsme 3 body. Střídal jsi v průběhu druhého poločasu, bylo to kvůli tomu souboji, který jsi tam absolvoval a jak se na tom teďko po utkání? Je to tak, no, já jsem tam trošku zabral a zatáhlo mě trošku u lítkového svalu a chylovky, tak prostě se tak rozhodli, že mě vystřídají, možná, že bych se jí řekl já, nebo jsme nějak si prostě řekli, že to a doufám, že to teda nebude nic vážného, že to je asi jenom zatáhlý a teď musíme kluci dát dohromady, aby jsme byli co nejdříve dobrý. Ještě se vlastně dneska prosadil proti Mladé Boleslavi, kde si strávil jarní část té minulé sezony. Chutná to třeba o to víc a probíhaly nějaké hecování před zápasem s bývalými spoluhráči? Jo, tak možná jenom s kondičákem, který je vlastně plzeňák, takže jsme si docela sedli a jenom tohle, jinak s hráčem moc ne, ale určitě možná to vyšlo tak, že prostě první kolo bylo z Boleslaví a dal jsem góla, jako říkám, nebo jsem tam nějak zase úplně dlouho, ale říkám, jsem rád za góla, že jsme urvali 3 body. Teď příští týden ve čtvrtek nás čeká odveta s Brestem v Jerevanu, tak je důležité, že jsme před ní dokázali zvítězit pro takovou tu psychickou pohodu? Tak určitě každý vítězství je pro nás dobře a viděli jsme, že prostě Brest umí hrát fotbal a nebude to nic jednoduchého, takže nečeká nic jednoduchého, hrajeme vlastně v Jerevanu, což taky počasí nahrává, bude teplo prostě, takže musíme to zvládnout. Škoda, že jsme v tom první zápase nepřidali 3. gól a mohlo to být jinak, dostali jsme, ale říkám, myslím si, že jsme na to dost zkušený mužstvo a věřím, že prostě postoupíme.